Zdravím, tady je Mark. Dneska to máme druhý díl tady ze série Expedice Venuše. Jak jste se asi všimli, to, co jsme dělali v minulém díle, máme u Venuše konečně sondu. Takže udělali jsme nějaké pozorování a teďka se můžeme připravit na první přistání v historii Sparks Agency. A já myslím, že můžeme na to. Takže jdem do centra, aby jsme mohli pokračovat s naším vesmírným výzkumem. Já teda jdu rovnou tady na stavbu a začnu stavit nějakou sondu. Bude teda stříbená, aby se na té Venuši nějak vlastně nestratila. A protože je prostě stříbená hezká, proč sakra ne? Bude to chtít samozřejmě nějaký solární panely, přistávací nohy, ty už tam máme. Anténu mě tak napadá, jsem tam mohl dát trochu větší. Ono by to asi uneslo, ale hlavně kvůli tomu, že tam je dost slabý signál na té jasný Venuši. Takže to je tak asi ten důvod. No. Pokračujeme. Tady máme Spark Engine, což je jeden z nejmenších motorů, takovýhle, který se dají přidělat, který se dají sehnat. Chtěl jsem tam dát původně botel, akorát to se Kerbo nějak nelíbí, nechce přesto dát žádný fairingy. To, co tady teďka probliklo, tak to je jakože nic. To je plocha moje, kterou jste už stejně asi viděli v nějakých minulých dílech. No, tomu se nebudu vracet. Tady mě teďka další věc, problikla mi tu divná textura, když jsem tam dával z toho pudla. Nebo je to pudl? Já myslím, že to je byl pudl, ale jsem si jistý. Pokud ne, tak užel, nic s tím neudělám, tak fuk. Mám to takový základ, který jsem doufal, že poletí. Ale nakonec jsem ho musel ještě několikrát opravovat, protože to moc neletělo. Takže, tady máme první úpravu, dá se tam Bobcata, to je úplně jiný motor zas. Nakonec jsem vyhodil celou první fázi, dal jsem místo toho mnohem výkonnější, protože tam ta nedoletěla ani na orbitu pomalu. Spotřebovalo to už z cestovní fáze. Jak asi víte, jak jde z názvu poznat, cestovní fáze je na to, aby ta celá loď doletěla k té Venuši, ta sonda. Teď jsem si to ještě maličko hrál s tou ochranou, s těma fairingama, jak tomu říkám. Já vím, je to blbě, nějaký překladatel by měl asi pěkně praštit, ale prostě to jsou anglicky fairings. Nejsem si jistý, jak je to teďka přesně česky, ale zatím, co jsem se tady vykecával, tak už máme start. Dělal jsem si tady docela hodně foteček, jak asi vidíte, ale to teďka nebudu rozebírat. A znova, máme tu další povedený let takzvaně, ale to tak, já už jsem to zkoušel, zase ta mise je vlastně po druhý, abych to tak řekl, protože jednou už jsem na tu Venuši s tím doletěl, takže je to ověřený, akorát jsem to natáčel prostě z toho důvodu, že by to bylo špatně. No, asi chápete prostě, mám proto svoje důvody, proč jsem to netočil. Ale teď už tady máme konečně tu správnou misi a pomalu se blížíme k orbitě. Zase je to tady několikrát zrychlený, řeknu přesně několikrát, to je myslím, že 4x. Nějak tak to je, nebudu to rozebírat. A to je vlastně v podstatě úplně jedno. Protože hlavní je ta mise. Tak, tady s tou fází jsme se nedostali na stabilní orbitu, takže já jsem použil hnedka další. Ta už má slabší, ale mnohem efektivnější motor, což je Terrier, který jsem použil i na všech ostatních fázích, teda kromě té poslední, kde je Spark. Mně se líbí to jméno. A hádejte proč. Můžete mě když tak napsat do komentářů, je to úplně triviální otázka. Ale nebudu to nějak rozebírat, zase znova. Proto je hlavně to stane se. Tak, motor se pomalu vypíná, waterfall efekty. To jsou ty vizuální módy, které jsem sliboval naposled. Tak jsem je tak nějak dodržel, vypadá to podle mě mnohem líp. Než to vypadalo předtím, samozřejmě. Protože předtím jsem tam měl restock, jestli jsem to tak se jmenoval. A ten to absolutně skonil. Lepší byly i ty samotné základní textury Kerbalu, mně přišlo. Teda aspoň pro plamen, jinak součástky byly mnohem lepší. A to, co jste tady teďka viděli, to bylo úplně stejné jako v minulém videu, akorát tentokrát jsem to neměl na té epileptické straně, takže to bude jako docela plus. Ale pokračujeme teda v letu. Já jsem tu maličko technický problémy, protože jsem si odpálil fázi, to jsem vystřihnu teda. To je o to nemám zájem, aby to tady bylo.
Myslím, že by o to neměl zájem ani někdo úplně jiný. A to je jedno. Protože je to stejně vystřížený. Ale zpátky do Kerbo. Od čeho tu přece jenom jsme. Tak, teď jsem se tady nějakou tu chviličku tady morpoval. Protože, co jinýho. Loď zatím vypadá docela dobře, nepoškozená, funkční. Kdyby se tady mohly věci rozbít? No, tak to by bylo zajímavý. Nechtěl bych to asi. Je na to jeden mod, ve kterém se vlastně může třeba motor přetížit, nebo solární panel. Prostě může vyhořet náhodně a tak. Takže o to já opravdu moc nemám zájem tady v Kerbalu. Tak, udělal jsem tady pár snímečků. Nejspíš tady ten bude na náhledňáku, co teďka vidíte. Tak, teď jsem se tady snažil udělat nějakou stabilní orbitu kolem Venuše. Což teda nějakou tu chvíli trvalo. Tady vidíte, odhodil jsem fázi najednou za obrovitánsky zvýšil výkon. Poté jsme odhodili mrtvou váhu, což byl. No, což byl ten motor spodní, ta spodní fáze celá. A teďka už se tady blížíme konečně k Venuši. Tady to by nedopadlo dobře, kdybych to tak nechal. Naletěl bych přímo do atmosféry a schořel ještě předtím, než bych se dotknul vůbec země. Tak, další věc, co se tady pokouším, je cirkularizovat kolem Venuše pro nějakou tu stabilní orbitu. Tak, stabilní orbitu už máme, teďka to bude chtít ještě snížit, aby nebyla takhle vysoko. Tamhle to je několik tisíc kilometrů, jestli se teďka nepletu. Řeknu to asi úplně přesně, to bych se na to musel znovu kouknout do Kerbalu. Ale ta vejška, na kterou tu orbitu chcem dostat, je 100 km. Teď jsem si tady trochu hrál s kamerou, a to nic. A konečně došlo palivo. Odrazujeme další fázi. Zase to už je Spark motor. Jak je taky jiný v poslední fázi, protože Spark je asi nejlepší. Na tyhle ty poslední fáze. Protože je to takový dost kompaktní motůrek a poměrně i výkonný. Tak, já jsem se tady trochu hrál ještě s nastavením, ale blížíme se k přistání. Teďka se tady dostávám na jedno pěkné místo, kde jsem si myslel, že bude hodně země, což taky nakonec bylo. A zadám solární panel a můžeme začít pálit. Spotřeboval jsem, myslím, že všechno palivo, nejsem si jistý. Protože v jednom pokusu, nevím, jestli to byl právě ten nebo minulej, co jsem natáčel, jsem chtěl ještě s tím motůrkem přímo odletět. Což se tak nějak nepovedlo. Tady to vypadá, že jsem ji nakonec teda odhodil, super. Tak, cipnul motor. Odhodit fázi a už tam máme jenom tepelný štít a sondu. Tepelný štít potom odhodím těsně před dopadem na zem. Protože ten úplně na přistání už potřebovat nebudu. Ten je důležité jenom na to, aby to neschořelo celý. Logicky. Támhle ta červená tečka, co teďka vidíte, nebo ten zaměřovač, je místo, kde bychom měli v tuhle chvíli přistat. Ono se bude postupně snižovat, jak už jsem to testoval. Takže hodně přibližovat. Proto je přece jenom zpomalujem pořád. A dole už pod náma vidíte dost detaily terénu. Našel jsem se tady úplně nádherný místo na přistání, protože je hnedka vedle oceánu, což je dobrý. No, to není asi úplně oceán, ale říká se tomu tak prostě. Tak, teď jsem tady zase trochu zrychlil, protože proč sakra ne? Nechceme to video mít úplně nekonečný. Nakonec to myslím, že vyšlo na nějakých necelých 12 minut, jak se tady teďka dívám, což je podle mě dost ideální čas, ale to už nebudu řešit, zase znova. Teď jsem tady nastavil padáky, aby se nevystřelil tak vysoko. Nakonec jsem zjistil, že úplně stačí 200 metrů na ty padáky. Díky tomu, že má Venuše právě že třikrát hustší atmosféru. Tak jako všechno, co bych chtěl říct. Na sondě, jak jste si všimli, je teda relay anténa, tři padáky, tři nohy a spousta solárních panelů.
dva stacionární, kdyby náhodou nějak schořel ten hlavní, nebo se případně utrh. A pak právě že jeden vysunovací, který už byl vyndaný na orbitě, než jste si mohli všimnout. Ale zandal jsem ho, protože jsem nechtěl, aby schořel. Bo mě nějaký docela logicky. Tak. Tepelný štít zahozený a připravíme se na přistání. Třetí padák už taky deploynutý, všechny připravený. Teď tu něco bouchlo, nemám absolutně tucha, co to bylo, ale můžeme na přistání. Vyndáváme nohy, to je nějak jako divně. Dobře, vyndáváme přistávací nohy. Teď jsem tady chtěl trochu cinematický záběr, protože proč sakra ne, když můžem. A teďka to bude poměrně tvrdý dopad, sami uvidíte. Já jsem teda rád, že tam nic nebouchlo, protože to bylo opravdu hodně času, co mě to zabralo. Tak, všechno je připravený. Já už tady udělám teda poslední cinematický záběr na cestu naší sondu. A to je z dnešního dílu z Kerbalu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, případně odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Takže se mějte, loučí se s váma. Smarka.